Přeočkovaných lidí proti klíšťové encefalitidě přibývá. V rámci jediného očkovacího dne navštíví Strakonický institut péče o zdraví několik desítek lidí se zájmem právě o tuto vakcínu. Už pátým rokem funguje ve Strakonicích v rámci institutu péče o zdraví očkovací centrum, které dříve působilo pod hlavičkou zdravotního ústavu. Lékařem na tomto pracovišti je stále Vladimír Hanáček, který konstatoval, že zájem veřejnosti byl po celou dobu stabilní, ale v letošním roce narůstá. Myslím si, že to je dáno hlavně tím, že konkrétně klíšťovka, kterou očkujeme hlavně teď v těch jarních měsících, je a stala se skutečně už takovým celorodinným očkováním. Takže není až tak vzácné, že už máme očkovaný 3 generace v jedné rodině. Ačkoliv se toto očkování nehradí z Fondu veřejného zdravotního pojištění, je možné zdravotní pojišťovny o příspěvek požádat. Všechny mají fondy prevence, ze kterých různou měrou přispívají. Tak já jsem očkování zvolila hlavně z důvodu prevence. Mně není rozhodně líto těch peněz. Myslím si, že je to určitě účinné a bezpečné, protože v dnešní době už ty klíšťata jsou docela nebezpečný. A jsem ráda, že pojišťovna přispívá určitou částku na toto očkování. Zájem lidí roste o očkovací látky před cestami do zahraničí. Dále jsou často žádané vakcíny proti žloutenkám typu A a B, proti meningokovým infekcím a také se nyní více očkuje proti karcinomu děložního čípku.